Tady byl tu svítete uhry SnowRunner, mod mapa Vulkan, takže jsem to tady zase minule podělal, no co, nevadí, vzal jsem si, pro válcový play, koupil jsem si Vurounka, abych to teda mohl použít, jeřáb. Taiga bohužel nemůže mít jeřáb, když má takhle tohleto. Takže jsem si koupil Horona. No, kurva drát. Takže nastatujem. Zakotvíme, i když nevím, tyhle ty kodvičky, jak mě z toho vytrhnou. No tak, co se s tím je, vole? Kolikrát se tomu vůbec nechce. Nechce to fachat. Ty vole, nestojím zrovna dvakrát bezpečně, když teď na to koukám. No nejhorším se skoulím za žáno, jak jinak. No. Takže, já teď to teda se pokusím naložit. Ono už je zase večer, jo. Ty vole, stůj, kam jedeš? No ten terén tady je na prd, ano, v skutku. V skutku to stojí za houby. Wow. Já tě radši zrovna srovnám. Tak, teď čapnou toho druhého, co mě spadnul tadyhle opodál. Hlavně se teda nepřevrátit, jo, to bych se asi hnedle zase naštval, jako když koukám na tu mapu, na ten terén. Nějak mě přechází chuť tahle ta mapa. Jako čekal jsem přeci jenom trošičku víc cest v tom, než to, co tady teda je. Ten terén je dost náročný taky. Jedno plus tady je, no jedno plus tady je a to... A to, že tady se nemusím skoro brodit vodou. Takže, teď opatrně teda dolů. Ty vole, kry debilní. Jak můžou být tady tyhle kry kruci písek? Opatrně, hlavně opatrně. Pěkně pojedu tady spodem, žádný blbnutí dělat nebudu. Ať to tohleto udělám. Pokud možno bez nehod. Je fakt, že jsem mohl asi jet i jinudy, ale... Ty vole, jak mě to všecko odkopává. Prčit takový těžký nákladák a ono se to tady se mnou hraje jak... Já nevím s čím, hele, tyjo, tady zas neseru, jo. Snad nemyslíte vážně, hele, já to převrátím a seru na to. A mám tam vyhlídnutý další mod, který bych chtěl zkusit. Tohle co teda zrovna výhra nebyla, no, jako v hodnocení to dostal dobrý, že to je dobrý mod, ale... Ale není to vůbec žádná prdel, teda. To bych měl tady záchranný tým nastartovaný u sebe ještě. Já to vemu tady spodem, to bude asi nejlepší. Pak si musím někde dotankovat a dostat se na druhou stranu, abych jdu ve skový trámy. Což je zase přes celou mapu, že? Tak. Tady mám takový pěkný úsek s brodíkem. No, dovezu to tam, abych si zas posunul čas. Dal jsem mu řetězy, dal jsem mu
vlastně i ty tupláky, aby byl trošičku stabilnější. Jestli to teda... No ty vole, to mě voseruš, ale... Jestli to má nějaký vliv, že je na tu stabilitu, což teda... Když teď na to koukám, ty vole, tak... Ach, božínku, ty vole, na rovině já to překlopím. Tak znovu naložit. Já jsem to udělal do garáže, protože jako abych tady se as mrdal s nějakým autem, abych to dotáhl sem. Ten moc se mi fakt moc nelíbí. Jako je to celkem originální, že to je teda tadyhle na té sobce, jo, ale jenom vyhrabat se tam nahoru je celkem problém, tam jsou nějaký ty blbě položený místa a potom tadyhle zase prostě cesty tady nejsou, no. Tak ty hajzle. Tak, teď už to snad odvezu. Snad. Čekaj, já potřebuji je tamhle někam, že ano? Jo, tadyhle nahoru. Tam je nějaká ta vodárna spadla, nebo co to je. Je ráno, takže je tu docela šero ještě. Tak a teď mastit přes celou mapu prkový trámy, ha, ty vole, kudy by to bylo lepší, tady tudy nebo tamhle tudy? Ty oba borať, jo. Tady je to blbý, tady bych to asi měl problém s tímto projet. Co to tam je? Nic tam není. Já to vemu severní drahou a bude to. Tak jsem si tak při cestě byl postavit na kola toho Azova, co jsem tam převrátil, a hleďme, co jsem našel. Dlouhý kláry. To snad ne. Každopádně to chci zkusit tady podle tohohle kraje, abych viděl, jak tady je terén. Možná by to bylo rychlejší, než se tam pracasit na těch příšerných kopcích, vymletech, svazích a tak podobně a velkých kamenech. Takže jsem na to zvědavý. Tak, řídím se k tomuto místu zákeřnému, ďábelskému, abych zde naložil další náklad typu železného. No a když jsem tady, já bych se mohl podívat, jestli bych zase nemohl převíst tady nějaký tenhle ten přívěs, takže správa nákladů. Kový trámy, tak. Jo, to mám. A teď teda se ještě podívám tady do těch úkolů. Checkpointy, jo, to jsem na to koukal, no to je katastrofa, to tu ránu odmítám. Flot sam nic. Scouta, jo, to zase mám doje tamhle, to je taky katastrofa. Jo, to bylo ono. Bermuda Triangle. Jo, to je tady k tomu, k té helikoptéře, to zase budu vozit od tamtať. No tady je takový ten kritický úsek z té vody, se dostat zpátky na pevninu. A, tak teď nevím, co jsem to měl. Jo, tady zase něco, jezdit po ostrově s tím debilem. Nic. Nový péro.
betonové desky, od tam tať tam, tak to by mohla být brnkačka skoro, oho, skoro, ano. Takže nadměrný náklad, malý roury, to je zrovna tamhle, ten nadměrný náklad. Vozidlo si rábím, mám, ale neukazuje mi to kam s tím, že jo, to bych musel přijmout. Žádný kouření, kouví trámy zase, dvakrát. Vidíš to, tyjo. To si vemu, to si spíš vemu auto s návěsem. Crash. Jo, tady je CK polní maršálek převrácený. Trailer. Jo, hele, koukej, trailer. Odsáď, tamhle. To je perfektní. Ty prďo. Takže já ho vemu a počkej, a kamže vezu tohleto sem, jo. A já čepnu i ten trailer, vemu to spodem. A bude to. Počkej, trailer. Já to rovnou připnu, o, připnu, přijmu. Ještě co musím udělat, je natankovat. Paliva mám ku podivu dost, no já jsem zachránil toho Azova, co se mě tam převrhnul na bok. Dada, sám se nepřevrhnul, já jsem ho převrhnul, ano. Takže dotankovat, no a jsem zvědavý, jestli tam vůbec dojedu. Já to zkusím tak, jak jsem měl teď, i když jsou tam teda kritické místa, takový není nic moc zrovna. Jo, počkej, tohle, to je tahle těžká kráva. To je věc číslo 1, věc číslo 2, vůbec nevím, jestli to zapojím. Jo, hele, perfektní. Perfektní, ono se dá jet vrchem, ano, ale pak bych zase tady musel jít dolů. Takže ono to je úplně jedno, já to vemu zase tady. Hezky spodem. Podle vody. S výhledem na moře, i když takovým omezeným výhledem. Protože tam je furt mlha. Jako kráva. Zkusím turbo. Nebo turbo, no plný plyn prostě. Takže se podíváme, kudy jsem jel. Bez nehody. Takže teď aspoň udělám zase dva úkoly najednou. Je to tady dost voježdění sem tam. A příště si pak mám vlastně nějaký ty jednodušší. Něco jednoduššího. A tak tohle je taky celkem jednoduchý dojet sem. Už na ty... železa teda, co jsem vyklopil, že jo? No asi uberem teda, jo? Abych to tady projel. Já jel víc po sněhu, ale tam je to teď dost na šikmo, tak to spíš vemu takhle. Místama to je víc se sklonem, tak snad mě to někde nestrhne a nepřevrátí. Okamžitá spotřeba 22 litrů. Trošičku se boříme, no, maličko. Takový pěkný kole za sebou. Ale je to dobrý. Zatím to jde. Já jdu víc na vrchu, teď jdu víc dole. Úplně u té vody. Tak to je asi taky nejměkčí. Tykry jsou celkem zrání. Mě tady občas nějaká vylíkla skrz auto nahoru úplně. Naštěstí mě to teda neodkoplo, jo. Oni i rádi odkopávají. Bych sem zas musel něčím přijet a zachraňovat se.
a o tom to je. Zachránit se, jeď. Snažit se nebourat, když ono kolikrát stačí tak strašně málo, už je člověk vybouraný. Tak, tady mě čeká ten blbý úhel zrovna. Tady to je takový trošku víc napitel. No, úspěch, trošku jsme se rozjeli, mám tam trojku, hezký. Tak, tady bacha na ty kameny, jo. Je vidět, že jsem tu jel, no. No ten přívěs skáče. Teda děsivě úplně. Ale nemusím zdolávat ty velký kopce. A furt nějak zjišťovat, kudy to je lepší, jestli tamhle nebo tamhle. No tak. Zlob. Nezlob a jeď. Jo, děláme takhle, ať furt neřadí. No, tak. Si pak tady dostou houby v létě. Takovou pěknou cestu bych si tady mohl udělat. Panelku. Rovnou. Wow. Vyasfaltovat. Ideálně. Vlny tady nejsou, je to dobrý. Tak, tady je takový horší úsek. Tady to je horší, tady je to takový kopcovitější. A já to tady musím vzít směrem nahoru, abych to pak mohl jít směrem dolů asi. A počkej, ale už zahní, ne? Jak já jsem tady jel, já ty stopy tady se mi ztrácej. Tadyhle nahoru, abych mohl pak tadyhle zase jet dolů. Jo, to je, zdá se, že ty koleje teď vidím, jo. Ty vole, jen se nepřevrátit. Tady to je na Pikachu. Ty vole. To je hodně na prd. No. Ty hajzle. Vydrž. A už ležím. A už ležím. Do čičiny. Ach jo. Hele. No tak ještě kousek a mohl jsem být zas na kolech. Dobrý, no. Tak jedu pro pomoc. Bál jsem se toho a nakonec to opravdu kurňa tak dopadlo. Ach jo. No a o tom to je. O tom to je. Přežít, dostat se kam člověk potřebuje. Jenže teď otázka, jaká tady je hloubka. To je věc číslo jedna, věc číslo dvě. Bych si to ještě nikdy vyjel. Stůj, hele, stůj, jo. Snad to pozor. Tady ty kry skurvený. Ty mi to tady rozhodili teda. No, motor, vyměnit auto. Tady ho mám.
Tak, železa hodit na auto. Ten přívěs je nějaký pinovej, sakra, aby ho ode mě vzali. Jo, já to mám moc dlouhý. Proč je ten jeřáb tak slabý, sakra. Tak teď jsem zvědavý, jo. Chyť ma, drž ma. Ty vole zas. Hezký no. Já to mrdám. Ty vole, ne. Krucinál, tam jsem projel úplně v pohodě a teď takovýhle komplikace s tím. Ale. Ha. Tak takhle ne. Takhle by to teda nešlo. Zas na to nevidím. Takže není to výhra, jet tady po břehu. Není to výhra. Já bych si vzal tohle Azova Millerát, když on má mikronádrž, to je pak těžký. Mikronádrž spotřebuje jako prase, to je bohovně. No. Počkej, dělám ještě jednu věc. Vyměnit auto. Odpojím přívěs. Vyměnit auto Azov. To už tě jako nepostavím na kola nebo co? Ach jo. Jsem se nasral. Jsem se nasral, až jsem to posral, ne? Bertus, vole, ty to vedeš. No! Hele, mohl bych si dotankovat, že? Hm.
No, já se tady nemám ničeho chytnout, teď jsem to asi přepísk lehce, myslel jsem, že ho teda přejedu, ale ono to asi nepůjde ho přejet. Hele, už je skoro na kolech. Jak toho šmejda mám dostat ven? Příliš hluboká voda už, jo? No jo, no. Já si tě takhle povytáhnu. Tak. Železo spadlo do víkam. Tak, pojď na kola už. Teď už půjdeš, ne? Bez keců. Ty vole, ne, on zase se nechá táhnout po boku, do prdele. Já to vemu asi po mořském dně, nebo já nevím, ty vole. Tak, Vorone. Ty pak máme ty želízka, A teď co s tím zatraceným blekem, že? Počkej, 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 železo je někde tamhle. Jo, vidím ho. Stůj. Kotvu, jeřába. No, to bude prdel to dostat na auto, asi. Musím si takhle bokem. Ježíš, ono se tomu zas nechce vůbec. No. Teď to naložím a za chvíli se zase převrátím, ne? Šup tam s ním. Zabalit, upravit jeřáb. No teď ten zatracený vlek dostat ven, že? Já budu muset zase nějak postavit na kola. Jinak to tady potáhnu ještě příští století asi. Žádná sranda teda, žádná sranda tenhle úkol. Když jedu teda tady po tyhle ty nakloněný rovině, že? Ježíš, teď mi tady překáže Jazov. Hele, ale jeden, to je hlavní, ne? Lano stále napnutý. Ještě jsem si mohl dotankovat, vyměnit auto.
Žádný horní přívěs spray. To nevadí. On třeba dostane rozum a postaví se. Když je nakloněný tak blbě. Jo hele, kuky, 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 kuky. Já ho možná připojím. Šup, můžem pokračovat. Super. Takže ještě, teď jsem kde vlastně? Jo, tak já jdu tadyhle sem a už jsem v čoudu. No tady už můžu jet vnitřkem. Je tohle nejlepší úsek ještě, no. Tam je pak ta pila, kde jsou ty kláry teda. Hele, kra, kuky na ní, svině. Šup. Tady to je hodně bahnitý, teda koukám zase, no a teď další takový blbý úsek. Bych to už radši tady vzal ty do kopečka nahoru, než jet tam po tom ledě dojít, co to zase mnou provede. Tak tady to trošičku drncá. Že ledovým kusům se lépe vyhnout, jinak člověk skončí na boku. Zaber, kamo. Kudy to vzít takhle už asi? Hlavně se nevyklopit, už ne, prosím. Už mi to dneska stačilo. Jsou nějaký ledíky tamhle, nechci. Nechci ledy. Já se vzdaluju zase od toho místa. Tak tady by to už snad nemusel být problém. Jdem. Jdem lesem. Tady máme hustý les. No počkej, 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 kde pak to jsme, ty vole. Bacha to. Jo, tady už jsem jel přes tenhle brod. Ty vole, vleku, co blbneš? Jo, už jsem tady, koukej.
Kokin to čeká ještě servisní přívěs nějaký. Tady se dá taky tankovat. Jo, tady jsou betonové desky. Jedný. Ty to taky pak po mně někde chce. Takže já to zase musím obět. Blbej sloup. Tak. Co je? Jo, teď. 3500 trailer zmizel, paráda. Jo, já musím doručit ty trámy. Jsou tady kousek ode mě. Pojedu místem, kterým jsem ještě nejel. Tak abych na to zase nedoplatil hlavně, že? A už je večer, nejvyšší čas to dodělat. Já musím tamhle nahoru, aha. Nahoru, dolů, počkej, kudy to vím tady. Ty brďo. Ještě to furt můžu skurvit, že? Ale radši už ne. Už radši ne, prosím. Správa nákladů. Tak, a co se stalo? Vodárnu jsme postavili, no tak perfektní, hurá. Vodárna je hotová, máme to z krku dneska. Dneska jsem se teda opět převedl v plný parádě, jak začáteční kule. No jo, no, tak jo. Dneska je to všecko, doufám, že jste to nějakým dušením zdraví přežili. Uvidíme se příště, mějte se, čus. Bus. Trolejbus. Autobus. Nákladňákus.